nejlepší věc. Zapojoným! Kype čeká, že se to vybrzdí, nebo ne? No honým! Nazdar, Nexi! Tyjo, ale běž docela rychle, co? Jažeš. A jsou tady! Tak jdeme na to! Se všema koníkama tady. No. Jseš úplný kovboj. Bývávalo. Ale ne. Nyní. Takže já ti dám Megí, počkej. To je složitý, vej, takových provazů tam. Jdeme převádět koníky z letní pastviny na zimní. Jsem zase dlouho nejela. Jdu bez sedla za prvý a za druhý ještě tady s tou Megerou v zádech. Jedeme až druhý kvůli Megí, která po ostatních kope. Tam máme reflexní prvky. I na prvním koni. Tady je kovboj. A kovboj pere jako první. Koníky převádíme do zimní pastviny, kde mají boxíky, do kterých si můžou eventuálně lehnout, veď? A mají hlavně balíky sena a máme to kousíček sedlovně, aby jsme jim připravovali žrádlo, protože v zimě dostávají příkrmy. Tak se teďkon musí stěhovat. A Jessica je velice natěšený. Tomorrow. Pojď pozdravit, pať. Pojď pozdravit ty týraný pejsku. A to teda zmiňuju proto, protože u toho minulého videa, kde jsme nahrávali, že jsme ji jako nechali v lese, tak úplně všichni se strašně zblázdili. Počkej! Pojď sem. Tak se naprosto všichni zbláznili a mysleli si, že to je prostě doopravdy. A ještě to je napsaný v popisku, v komentářích, vlastně úplně všude. Je napsaný, že to je jako, a když byste to jako dokoukali do konce, tak byste na to i přišli. No každopádně se vám video velice líbilo, takže na tady to téma asi budu natáčet více videí. Koníky jsme převáděli na zimní pastvinu. A koníci jsou dneska první den, zabydlujou se, myslím si, že se zabydlili úplně bezvadně. Mají tady ještě spoustu jako hezký zelený, která nepřemrzla, takže se samozřejmě pasou. A já mám jít jezdit, ale vůbec netuším, jestli nebudu mít úplně mokrýho zbahněnýho koně, takže jdu se na to podívat. Co vy tady? Ahoj Jasi, ahoj. Ahoj Megí, ahoj. Jako špinavá je docela slušně, no. Takže teď kon asi budeme trávit tak hodinu a půl tím, že ji vyčistím. A pak si půjdeme udělat trénink. Dej mi pusinku. Pusinku. No jo. Jsi mi nesežral tu ruku. Takže my pádíme na uvaziště. Hej, Megí. Nevím, jestli to tam bude vidět, ale Ruby hodila totální kotrmelec z kopce. Ale na schvál, jako ne, hustá. Tak koníci dostali takhle řípu. Krásně baštěj. Hodně lidí se mě ptalo, co dáváme koním takhle přes zimu. Tak právě dostávají řípu. Potom už šrot oves ječmen, řepný řízky, vojtěškový granule a Nextik má ještě mysli. Do toho samozřejmě dáváme lněnej olej, mají liznou sůl a ještě nějaký vitamíny, bylinky do toho dáváme. Jednu stranu máme vyčištěnou, ale druhou stranu mají dost nic moc. Takže se jdeme vrhnout na druhou stranu. Víď? Ale jakože čistý? Nečistý. Čistý? Nevyčištěný. Chápeš. Jo, taky jsem jí trošičku tady ostříhla ocas, protože už si na něj šlapala. Nazdar! Čus! Čus! Moje kory pod očima. Čus! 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 Co nedělá uzel? Hele, počkejte, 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 chcete jí vynadat? Sandro, to je normální uzel! Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Já nevypadám, já věru zlé. Zkrátka, Megí, jak má být. Thank you.
Barbie. Zdarec. Ne, to je muž. Co natáčíš? Chodím. Jedu na trénink. Máme moc krásný počasí, dneska jako první den mrzne. A já jedu na trénink. Pod trenérem, tak uvidíme, jak to dneska dopadne. Minulý vlog jsem samozřejmě znovu nedotočila. Takže tohle video je takový jako z prostřihů toho, co jsme prostě natočili. Jsem teď líná natáčet, já se přiznám. Je to lepší, než když má hlavu nahoře, no. Hezky. A tam ty ruce zase. Tak. Pecka a dopředu. Zastav a zacluvej. Zasedni a jenom ruce drží. Paty dolů, mačkaj nohy. Tak, jo. Pardon, já se omlouvám, já jsem se nechala uníst jako, a ty jsi ale počkala ještě na tu hlavu, super. Že jsem se nechala uníst a ty jsi ještě počkala na tu hlavu. To je rádi, dobře. Ty popáš, nevím. Víček. Jdeme na výšku. S Rubinkou, víš? S Rubinkou, víš? Rubí se. No jo. Tamhle takhle Káťa s Nexíkem. Je teďka s Jasíkem. Už se uzdí. Kam jdeme? Jo. Takže dneska razíme ve třech, měla přijet i Hanča, ale nedorazila. Vykašlala se na nás. No, ještě včera psala, že to je na ní brzo vyjet v 9. Ale že se nebojej, že jdou za náma. To většinou ovce zdrhají, když mají strach. A už jsou pryč. Kristý chce, abych řekl vtip, no tak si nemůžu vzpomenout, ale nedávno jsem slyšel jeden v rádiu a tam se ptali, jestli víte, proč musí mít ženská větší inteligenci než kůň. No a to proto, aby když vytírá schody, aby nevypila kýbl. Takže někomu to ani nemusí přijít vtipný, viď? Jsme našli vedení. A takhle na tom vedení strom. To už tady je bez tak pěkně dlouhou dobu. To.